Zdravím vás u dalšího BBOčka, jsme na Fantazy, kde se hraje Krocan Fantazy. Vedle mě Jirka Kurzweil. Ahoj. Ty jsi Jirka Kurzweil nebo Kurzweil? Kurzweil. Kurzweil, takže říkám to dobře. Jak je tady mazání? Dneska je tady Škorpion PBA. Neměl jsem se tě ptát, kolik to je stop, takže kolik je to stop? Hele, já to ti řeknu. Ale takový dlouhý je to jakoby, dlouho. 41. 41 stop, tak třeba někteří odborníci se v tom vyznají. Myslíš si, že to je těžký mazání? No, dneska to bylo pěkně těžký. Pro mě teda jo. Dobře tady na tom hrá Vojta Sárdý, ale v ostatní jsme se na tom pěkně teda trápili. Čím to bylo? Hrál dobře, hrál správnou koulí, hrál to, jak se to hrát má, a my ostatní jsme to hráli špatně, no. No, myslím, že jsme to hráli dobře, ale jako bylo to takový, měli jsme trošku smůlu, no. Co říkáš teplotě, dneska to tady docela šlo? Já jsem se s tím jak dneska jako nepotýkal, takže v pohodě. Dneska to bylo dobrý, dneska tady, já jsem splavený, protože jsem hrál jako blázen a já jsem prostě úplně hotový, navíc stáhat ten baťoch tady, jako, tak to je rozdíl. Nicméně, teplota tady byla příznivá, okolo nějakých 27 stupňů, bych to tak otypoval, ale bylo tady hodně příjemně. Co nás čeká, jo takhle, co říkáš vlastně tomu, jak tady zaúřadovali mladí Krocani třeba, protože ty jsi byl na juniorský první lize, kde se je kaučoval, byl tady Standa Kočár, Mišák Janovský, spokojeno s nima, s pacholkama? No určitě, já jsem byl hrozně překvapený, jako mají perfektní základy, jako hrajou dobře. Já byl akorát překvapený, příjemně, zahráli výborně. No a jak bys si zhodnotil jejich výkon dneska tady? No, půl na půl. Půl na půl, Standa Kočár zahrál výborně, dostal se do finále. Tam už to tak nepadalo sice, ale nehrál špatně. Mišák Janovský, mladej, tak trošku polevil potom. Bytečně bych řekl až trošku, takže toho se musíme pohlídat. No, no řeknu momince, ono se řeže a ono to bude zase dobrý, jako já bych to zase tak úplně nepitoval. Příští Krocan se hraje kdy, víš to? Mám se tě vůbec na to ptát? Neptej se mě na to, hele. Nemám se tě na to ptát. Vojta Pořízka ví, kdy se to hraje? Příští Krocan. No, pojď sem. Pojď sem. Vojťáku, ty vole. Vojta, přistupně tady mezi nás, to je Vojta Pořízka, taky ahoj, jeden z Krocanů. Jo, tak, ahoj. Jsme tam všichni, pojď taky blíž tenhle, tak. Tak Vojto, co se hraje příště? Příště se hraje Strongman. Strongman, co to příští má? Příští úterý. Už příští úterý, to znamená, co tady bude namazáno? To nevím, absolutně. House. Housíček. Zúčastníš se taky? Já samozřejmě. Vyhraješ? Doufám. Co Jirka? Tak už vyhraje Vojta, tak já nemůžu vyhrát, jo. Máš říct, že vyhraješ taky, ne? No to nejde, že jo, vyhraje jenom jeden, že jo. Aha. No takže dobrá, no tak to byl opravdu rozhovor na úrovni. Já myslím, že jestli takhle budou i chlapi hrát v extralize, která je čeká v neděli, tuším, je to tak? Je to no, tak? Ale tam právě nebude hrát Vojta. Já bohužel hrát nebudu. Jo, tam vlastně nebude hrát Vojta, takže je to v pohodě. Takže Vojtu neuvidíte na zvětšině na extralize, uvidíte tam ale Jirku a Michala. A debut tam bude mít Mišák Janovský. A takže ty už zase jdi, prosím tě, Vojta, ty jsi toho moc neřekl teda, no. No a my tady s Jirkou to teda nějak ještě vyhodnotíme ten dnešní den, takže mazání jsme se shodli na tom, že bylo těžký, několika lidem to svědčilo. Do finále tak se dostali docela takový podivní lidi, jako třeba i já. Michal Spodňák se tam nedostal. No, nedostalo se nám tam nic, já taky jsem byl hudu. 256 a pokud se nepletu, tak to má pouze zdeně. No, ale ty jsi, jenom trénoval. Co říkáš vítězovi? Zdenkovi? To je celá překvapko. No tak nejvyšší nahoz a vyhrál, no. Napálil to předposlední hrou, 250. Furt na nás někdo syčí a to, no jasně. Ne, máme čas, jako víš co. Tak jasně, tak já myslím, že jako s tím nemáme žádný problém.
A jdeme od 10. místa a to byl dneska Michal Miraj. Deváté místo Dalibor Bojtka. Osmé místo Vojta Pořízká. Jo, děkuju. Sedmé Franta Pašíka. Šesté místo Petr Richter. Páté místo Vladimír Volčko. Čtvrté místo Filip Smrál. Třetí místo Vojta Sáblík. Druhé místo a zároveň vítěz kategorie C je Honza Smrš. A dnešní vítěz, zároveň vítěz kategorie B, je Zdeněk Štekr. Získává 2000 korun. Tak, 2000. Tady máš vítěz kategorie B a zároveň stav. Tak ještě poprosím nejlepší. No a máme tady vítěze, Zdeněk vyhrál, prošel krásně turnajem, nebo tam byl nějaký moment, který byl tak na hraně? No určitě to bylo ve finále první hra. Kolik jsi měl? 148, nebo 150, ne 100, nevím teďko ani. No to je jedno, a ty další dvě? 211 a 256. A změnil jsi tam něco v té hře, předělal jsi to úplně celý, anebo to prostě najednou začal lítat? No, najednou to začalo. Udržel jsem ruku, protože v té první hře jsem nebyl schopný udržet ruku. Ty moc často nevyhráváš, aspoň třeba tady na Fantasy. Dneska si odnášíš dva poháry. Dobrý, ne? No, dobrý. Já jsem spokojený. Na to, že jsem původně byl unavený a chtěl jsem se odhlásit. Tak to pojď pánbu, že jste neudělal. No. Jak ti vyhovovalo mazání dneska? To bylo docela takový nic moc? Dlouhý, no. Nevím, zvyknul jsem si nějak, no. Příště budeš muset obhajovat, ale jo, protože to není žádná legrace, protože ty jsi vyhrál tu elitní kategorii, potom i tu svoji kategorii, tak příště to zopakuješ? No, zkusíme, ale nevím. Dobrý. No tak to je od nás tady všechno. My se společně tady za Zdeňkem rozloučíme. Mějte se fajn, uvidíme se, myslím, na Magicu. Jdeš na Magic? Nejdu, ne, nejdu. Proč nechodíš na Magic? Nechodím, no. Nevím. Nechodím, já chodím, nevím, pětkrát do měsíce, čtyřikrát, pětkrát. No tak to děláš možná chybu, protože tam by si, teď když jsi v laufu, jak by si tam mohl vyhrát. Takže si mějte fajn a pojď zamáváme oba dva. Nazdár, ahoj. Super.